Takže čo vidíme za vás ďalšie videa. Dneska tu máme Incognito v Robloxu. A mezi tím, jestli byste chtěli další takové videa, tak dejte like na odběr, aby vám nic neuniklo. A aby jsme měli konečně těch 100 odběrů. Dejte i like na tohle video z Incognita. V pátek tak udělám ještě s kamošem video tady z toho, z téhle hry. A zatím tady dám asi klasik. Jdem zatím ještě hrát. Ojoj. Ne. Jo. Tak připravíme se na to. Co za tyhle věci? Nic. Takže jdeme. Jdeme na to. Doufám, že budu vězeň. Ne, policajt. Tak ještě chvilku musíme počkat. Tak, doma. Lost. Prosím vám, že jsem prison. Ne. To je zase dobrý. Tak počkáme. Jdeme na to. Ty výhoda, že mi nejde, je to glitchy. Kdo pak tam ty? Aha. A kdo tam být tenhle? Ty nějak hodně. Tak to nebude. Vnitř není. Kapre! A pojď sem. Ne. Já ho říznu. Jo, tamhle je.
Tak to byl on. To byl on. To byl on. Kde? Zkusím ještě moje postavy. Ne, proč jsem to chtěl hodit? Takže tohle by pro dnešní video mohlo být vše, jestli chcete to. Jestli chcete, abych tam měl to odběratelů, tak dejte odběr a pak bude speciál. A zatím čau.